Dobrý den. Kolega už to v podstatě uvedl, takže já přijdu rovnou k věci a začnu tím, co to je vlastně ten Perun a co je celý ekosystém, který jsme kolem něj vybudovali. Perun sám o sobě je vlastně systém pro správu uživatelských identit a řízení přístupu, ale to samo o sobě nestačí, takže jsme kolem něj vybudovali, říkáme tomu ekosystém Perun, řadu dalších doprovodných aplikací, které pak dodáváme většinou jako součást, ale v některých případech třeba jenom nějakou podčást z nich a spolupracujeme s dalšími komunitami, s dalšími projekty. V tom ekosystému je tedy jádro toho systému Perun na správu skupin, správu uživatelů, řízení přístupu. Jeho součástí je nějaké grafické rozhraní, nějaké rozhraní z příkazové řádky. Je tam komponenta pro registrace, prodlužování členství, expirace. Další komponentou je spojování identit. Když někdo je na více organizacích a tudíž má dvě různé identity, kterými se chce přihlašovat, tak se je může propojit a může používat libovolnou z nich, což samozřejmě pro toho uživatele je výrazně jednodušší. Další částí je provisioning a deprovisioning, to znamená, že umíme údaje, které máme uložené, aktivně někam tlačit a řídit ty služby tak. Potom máme podporu LDAPu jako takového standardního rozhraní pro služby a jakéhosi konektoru, který ten LDAP plní. Další věc je autentizační proxy brána, to znamená, že s pomocí této komponenty vlastně můžeme dělat i autentizaci a přímo jako součást té autentizace nějaké doplňující flow uživatele, třeba vynutit registraci, vynutit schválení podmínek. A poslední takovou částí je přístup přes API a mini aplikace, to používáme pro API pro integraci s ostatními systémy a mini aplikace vlastně tak říkáme jednoduchým jednoučelovým aplikacím, které nad tím API můžeme postavit, které jsou speciálně designované pro ten určitý projekt, aby to asi bylo co nejjednodušší pro uživatele. No a úplně stěžení součástí tohle celého je naše know-how, bych řekl, protože už jsme to takhle nasadili v několika projektech pro různé organizace a to know-how, které jsme si vybudovali s tím, že se potýkáme s různými systémy, integrujeme s různými komponenty, je hodně klíčové a pomáhá nám to s jakoukoliv další instalací, kde už se můžeme opřít o to, co se nám kde povedlo. Tak, takhle ten ekosystém Perun může vypadat. V takovém typickém nasazení, kdy na vrchu vidíme zdroje identit, kde je Česká akademická federace identit EduID.cz, EduGain jako Mezinárodní federace identit, případně podpora sociálních sítí, jako je OrkID, což je vlastně navázané na publikace, sociálních sítí jako Google, Facebook, GitHub, cokoliv, co je potřeba. Ukazovátko asi moc nezvládnu, si popojdu. Pak je tam vlastně ta proxy, která slouží jako autentizační brána, která vlastně sbírá atributy a případně může doplnit atributy, které máme uvedené v systému Perun a pak tomto poskytovat službám jako ucelený celek, kde se ty služby můžou spolehnout na to, že dostávají konzistentní data a případně ten Perun sám o sobě umí aktivně některá data tlačit přímo těm službám, zase jak je potřeba podle konkrétní služby. Tak, tady už máme pozici toho ekosystému Perun jako celku, protože ten ekosystém je vyvíjen dohromady CESnetem a Masarykovou univerzitou. Takže tady je to vlastně schematicky znázorněná, která ta instituce ho kde používá. Vlastně tady je ten ekosystém Perun, je to ta proxy a ten Perun jako celek. Vlastně na jedné straně CESnet, CESnetí infrastruktura jako takový hlavní projekt a potom další projekty, kterých se účastní, kde ty zelené jsou probíhající a ty žluté jsou vlastně teďka v přípravě. Na druhé straně je Masarykova univerzita, ta se používá celý ten ekosystém jako součást své platformy pro řízení přístupu a zase celá řada projektů, kterých se účastní. A teďka vlastně bych rád ty projekty postupně prošel a řekl bych vám, co tam děláme a co je na ní zajímavého. Začnu oblastí life science, to jsou vlastně výzkumné komunity z oblasti life science, co můžou být univerzity, výzkumné ústavy, nemocnice, dokonce i firmy. Tam hlavně se snažíme řešit přístup ke službám a citlivým datům. Jsme tam vlastně začali s jednou tou komunitou, ale poměrně záhy se ozvaly další komunity z oblasti life science, protože mají podobné požadavky a to řešení se jim líbilo. Takže postupně zapracováme další a další z této oblasti. A jsme tam vlastně díky tomu jsme tam zapojeni přes celou řadu projektů, ke kterým se ještě taky dostanu, že ty komunity vlastně měly vazby na tady ty projekty. My jsme se do těch projektů díky tomu dostali, nebo jsme dokázali se tam dostat ty vazby na ty life science komunity právě proto, že jako jsme do té oblasti hodně pronikli a už jsme tam známi.
První z těch life science komunit, s kterýma jsme vlastně i začali, jsou tyto dvě poměrně velké, jedné Elixir, jedné BBM RI, kde řídíme přístup k jejich internetu, k jejich interním službám a potom ke službám, které těmto komunitám někdo dodává. Takovou specialitou je německý výpočetní cloud, který se jmenuje Denby. To by se nás zastavil, protože oni měli část uživatelů z Elixiru a část uživatelů měli úplně mimo tady tu life science komunitu a přesto se rozhodli, že budou spolupracovat s náma a využijou právě to autentizační řešení Elixiru, které budujeme, protože vyhodnotili, že asi teďka nejpokročilejší, co je k dispozici a že jim to stojí za to, aby těm uživatelům, kteří vlastně s Elixirem nemají nic společného, aby vysvětlili a donutili do toho Elixiru jakoby zaregistrovat, aby tohle to mohli používat. Že i tady ta jakoby nesná s tím brandingem jim stála za to, aby použili naše řešení, což je pro nás ohromný úspěch. Když to vemu takhle do detailu, tak to Denby je 5 výpočetních center, tady mají desítky tisíc procesorů, 5 petabajtů storage, spoustu RAM paměti, je to vlastně připravené výpočetní prostředí. Ale tady to, co ukazuje, je v podstatě jejich testovací platforma, kterou začali, kterou s náma zintegrovali, teďka ověřili, že to funguje a chtěli by jako tam zapojit zbytek, který je řádově větší. Že to je pro nás jako velký úspěch. Zajímavost je, že oni vlastně nepoužívají toho Peruna tak, jak je, ale spíš používají ten přístup přes API a vypostavili se na tom úplně vlastní aplikaci. Že využívají ten základ, co máme, tu funkcionalitu, ale rozhodně si udělali vlastní. Že jim to i stojí za tohle tu investici, protože ta další funkcionalita, kterou tam nabízíme, je pro ně tak zajímavá, že se jim to vyplatilo. Tak když se vrátím zpátky k tomu Elixiru a BBM RI, tam teda máme úplně ten plný ekosystém Perun, jak jsem ho prezentoval na začátku. Pro nás je to úžasný zdroj nových zajímavých problémů, které můžeme řešit a které pak můžeme nabízet dál dalším projektům, které řeší podobné věci. Vlastně na základě toho vznikla celá ta autentizační proxy a teďka tam zkoušíme právě second factor autentizaci nebo přístup na webové služby, který je taky problematický. Povedlo se nám tam taky navázat spolupráci s Finskem, kteří nám tam hodně pomáhají a vlastně díky tomu i projevili zájem o to naše řešení, že by nasazovali ve Finsku pro své lokální služby. Takže tam jsme taky zahájili nějakou spolupráci, doufáme, že to vyjde. No a plán na další vývoj téhle oblasti, čekáme, že přijdou další zajímavé problémy, další workflow, tak se tam přidají další komunity, testování nových technologií. A potenciálně, protože tady to je vlastně jenom Elixir a BBM RI, část té life science komunity, tak potenciálně udělat nějaké řešení, které by bylo přínosné a dostupné pro celou tu life science komunitu. Že by bylo jedno řešení a neměl by každý vlastní. Tak další life science projekt, který je teďka úplně nový pro nás, je Syneca, kdy se snaží řešit federovaný přístup k citlivým datům o pacientech. Mají kohorty, co jsou jakési skupiny pacientů, které obsahují opravdu citlivá medicínská data a potřebují k tomu řídit přístup. Takže tam je právě potřeba důkladné schvalování, kdo tam má mít přístup a třeba i to víceúrovňové přihlašování, aby byla opravdu jistota, že ten přístup někdo nezneužil. Oni vlastně zjistili, že děláme to Elixir AI a na základě toho to projevili zájem, že by to chtěli vyzkoušet a v podstatě i to Elixir AI tak, jak je pro ně zajímavé a chtějí ho použít. Ani nepotřebují stavět něco vlastního. Pro nás je to výborná zpráva, že kromě toho Denby Cloudu je to další zájemce, který jakoby není v tom Elixiru, ale má zájem použít to jejich řešení, jenom protože je dostatečně vyspělá a zajímavé na to, aby ho mohli použít. Další zajímavá věc je tam standardizace. Je tam sdružení Global Alliance for Genomics and Health, které vlastně připravuje standardy pro přístup k takto citlivým datům a my se tam chceme zapojit a právě ty standardy implementovat. My jsme hodně blízko už tím, jak to děláme, čistě z principu, jestli to snažíme stavět bezpečně a jenom to chceme doladit, aby to bylo opravdu v souladu s tím standardem a tam, kde ten standard třeba není ještě úplně hotový, tak tam se chceme podílet i na jeho vytváření. Právě na základě těch zkušeností, které už máme z toho Elixiru, z toho BBM RI. Tak, když se posunu dál, pořád zůstanu v té life science oblasti, tak v rámci projektu ARC 2, což byl projekt, který se měl snažit vymyslet, jak stavět tady ty AI řešení pro libovolnou komunitu. Bylo to takové, aby si každý vědecký projekt nemusel sám vymýšlet, jak řídit přístup k datům a přístup ke službám, tak Evropská unie zafinancovala projekt ARC 2, který toto měl vyřešit obecně pro všechny, aby potom už mohli vzít ty výsledky a mít návod, jak něco takového jenom postavit a nemuseli to znovu vymýšlet.
Takže v rámci tohoto projektu my jsme se zapojili do pilotního řešení, jak právě vybudovat infrastrukturu, která by byla pro všechny life science projekty, pro kohokoliv, kdo se chce zapojit. Zatím je to ve vývoji, ta platforma funguje a zatím jsou tam pouze testovací služby a uživatelé. Je tam nasazený ekosystém Perun, ale bez té proxy, protože proxy dodává jiný partner. Vlastně celý ten pilot je spolupráce třech velkých infrastruktur, EGI, Giantu a EUDATu, kde je naše zapojení jako součást EGI. Je tady velký potenciál do budoucna, protože ta life science oblast je velká, komunity tam hodně, mají o to velký zájem, ty problémy potřebují řešit co nejdřív. Takže pro nás je takové strategické partnerství. Bohužel tady v tom konkrétním pilotu, tím, že tam jsou tři velcí partneři, tak infrastruktura, která vznikla, je poměrně komplikovaná, protože se integruje vzájemně hodně komponent. A byť vychází z toho elixíru, který jsme dělali my sami, takže tím pádem jsou naše komponenty, tak je to jednodušší, protože jsme jich tam měli míně, nemuseli jsme tolik integrovat, protože jsme to všechno měli vyřešené, tak tady ty problémy ještě jsou a nejsou vyřešené. Aktuálně ten pilot se blíží ke konci a čeká se na vyhodnocení tou life science komunitou, jestli se takto dá pokračovat a jenom dořešit tu integraci, aby fungovala správně, nebo jestli bude potřeba nějaké zásadní zjednodušení. Každopádně naše pozice je, že ten Perun tam v podstatě nemá konkurenci naštěstí, takže doufáme, že se v tom udržíme a budeme v tom pokračovat. No a právě na tento pilot by měl navazovat aspoň částečně projekt EOSClive, který má stejný cíl a kromě toho, že chce pokračovat v tomto pilotu a vyřešit ty problémy pro všechny ty komodity z oblasti life science, tak bych chtěl taky vyvěslet udržitelnost tohle řešení. Aby to nebylo něco, co se tady udělá v rámci nějakého extra projektu, potom už se to nebude dát udržovat, ale aby potom se to postaví, aby ty komunity už to byly nějak rozumně schopný udržet sami. Nebo se zajistil nějaký jiný trvalý způsob financování. Tak, teď už se přesunu úplně do jiné oblasti, a to je aktivita EduTeam, kde jsme zapojení. To je služba infrastruktury Giant. Pro ty, co to neznají, tak je to vlastně něco jako CestNet, ale na evropské úrovni. A Giant tedy vymyslel a aktuálně už provozuje a zároveň dál rozvíjí platformu pro autentizační a autorizační infrastrukturu jako službu. To znamená, že jakákoliv komunita by si mohla požádat a dostane hotové řešení jako službu. Samozřejmě tam bude několik variant. První z nich je sdílená instance, která bude jedna, bude mít základní funkcionalitu, ale bude zdarma schopná obsloužit jakoukoliv vědeckou komunitu v Evropě. A další možností je standalone. Pro komunity, které mají trochu větší požadavky, tak je možnost jim postavit instanci na přání, klidně na jejich hardwareu, ale samozřejmě to už znamená nějaké náklady a bude se za to platit. Ten cenový model tam ještě není, asi něco zatím připravuje. Poslední varianta je takzvaná bespoke, která má být kompletně konfigurovatelná, že dokonce ta platforma nemusí být dodávána jako celek, a například jiný část, která už vyřeší konkrétní problém, to je asi pro ty nejsložitější use case, které je potřeba řešit. V tomto projektu je Perun opět bez proxy, protože proxy dodává na jiným partnerem v tomhle projektu. Zároveň jako součást té EduTeam platformy je možné si místo Peruna jako té centrální komponenty pro správu uživatelů skupin řízení přístupu vybrat nějakou alternativu. Takže pro nás je to takový souboj s konkurencí, který nás zároveň motivuje a tlačí dál, aby jsme to naše řešení vylepšovali a byli jako zajímaví pro ty zájemce o tu službu EduTeams. Aktuálně tam máme opět docela pěknou pozici, protože i v rámci těch různých komponent, které se dají zvolit jako alternativy, musela být jedna pro tu sdílenou instanci vybrána jako primární. A to se nám povedlo jako prosadit se v té konkurenci a byl vybrán Perun kvůli tomu, že ta funkcionalita byla nejlepší pro tuto potřebu. Takže náš další plán v tomhle je vylepšovat se, obstát konkurenci, být připravený na jakékoliv use case, které by tady se mohly objevit. Dalším projektem, kde jsme zapojení, je EOSGAP, což je velký evropský projekt, který v podstatě spojuje velké infrastruktury na evropské úrovni a snaží se vlastně mezi nimi navázat spolupráci. V oblasti řízení přístupu je tam cílem vybudovat jakousi platformu, kdy právě služby nabízené EOSGAPem bude moci využívat jakákoliv komunita. A to nezávisle na tom, jaké řešení ta komunita využívá pro svoji vlastní správu uživatelů. Takže právě jde tam hodně o tu integraci.
Přímo v tom EOS Gabu jsou 4 partneři, kteří dodávají různá řešení právě pro AI. A to jak pro ty e-infrastrukturní služby jako takové, kterým je potřeba řídit přístup, tak potenciálně pro ty komunity, kteří mají uživatele a potřebují se nějak organizovat sami vevnitř. Všichni tyto 4 dodavatelé jsou schopni dodat řešení jak na jednu nebo na druhou stranu. A Perun je tady zapojen jako partner právě toho VGI, které už jsem zmiňoval, i toho Giantu v rámci EduTeams. Náš plán tady je samozřejmě integrace s těmi dalšími komponentami, umožnit právě libovolnou spolupráci mezi různými řešeními, i když běží na různých systémech, a ideálně nějaká standardizace, protože těch protokolů na výměnu informací o identitách je zatím málo a i ty, kteří jsou, nejsou v praxi úplně použitelné. Ne, takže doufáme, že díky tomuhle projektu se třeba podaří i započít nějakou standardizaci v této oblasti. Už je závěr. V podstatě ty projekty jsem shrnul jen ty největší. Máme nějaké další rozpracované, ale tam je ještě brzo, abych něco zmiňoval. Závěrem je, i tak je to hodně, jsme zapojeni na hodně místech, ale by toho vypadá, že je toho až moc a ty oblasti se částečně prolíná, částečně jsou protichůdné, tak naštěstí nemusíme příliš třištit cíly. Daří se nám mít jednu ucelenou platformu, kterou nabízíme. Někde nabízíme část, někde nabízíme celou. Samozřejmě v různých konfiguracích, ale ten základ a principy jsou pořád stejné. A většinou to, co uděláme, se nám obratem podaří nabídnout ve všech ostatních. Nebo téměř ve všech. Není to zase úplně tak růžové, protože i když je to v podstatě všechno to stejné, tak to není úplně stejné. A když se tomu člověk chce orientovat, tak pro každou to nasazení je potřeba znát aspoň ten základní princip, jaká je to ta komunita, jaký jsou jejich základní use casey. Ale když tohle člověk zná, tak už se dokáže orientovat úplně všude. Pro nás tady to, co se nám povedlo, je úplně výborný, protože se nám daří hledat další partnery, díky tomu, že už ty řešení máme nasazené, jsou funkční, máme na ně dobré reakce, tak se nám i ozývají sami někteří partneři, kteří by o to měli zájem, zvou nás do projektu, za to jsme strašně rádi, tím si vlastně otvíráme i cesty do budoucna. A taky tím, jak máme ten relativně široký záběr, tak se nám daří držet se na špici v té oblasti. Víme vlastně, jaké problémy se řeší z různých stran, z různých komunit a daří se nám je řešit nebo občas si předbíhat, vlastně mít připravené řešení, které zatím nikdo nepotřebuje, ale tušíme, že v dalším roce třeba bude. Takže já vám děkuji za pozornost a tohle byl takový přehled teda všeho z AI oblasti, čemu se věnujeme. Přesně tak, jakože už jsou vybudované databáze, kde se tady ty informace sdílí. My nepomáháme budovat ty databáze, ale vysloveně řídíme ten přístup k ním. A u těch biomedicínských dat, tam je to hodně o tom, že některá jsou v podstatě veřejná, není tam problém. A když už se pak dostáváme na úroveň třeba nějaký genomu nebo tak, už třeba je možné identifikovat člověka, tak samozřejmě tady k těm informacím nemůže dostat přístup každý a je potřeba pečlivě hlídat, kdo a za jakým účelem je zpracovává. Stejně tak tam může být problém, když databází je víc, takže cross-referencí z různých databází se dá se dopídit k detailům, které by neměly být úplně veřejně známé. Takže i z toho důvodu jsou to jako velice citlivá data, je potřeba k ním řídit přístup. Ale jak jste se ptal, tak přesně kvůli tomuhle se to dělá, aby to sdílení se usnadnilo. Že vybudovat tu databázi není takový problém, ale problém je, komu ji pak přístupňovat, aby ty data nebyla zneužita. Přesně tak, jako jednak tam je ta aliance, která se snaží o standardizaci tady těch postupů a problémů, kterou jsem tam zmiňoval. A tady těch dat většinou už je nějaký proces existující, kde je například nějaká komise, která opravdu schvaluje žádosti pro jednotlivé lidi. A my, co děláme, my se spíše zaměřujeme na tu technickou část. Když už tady to schválení proběhlo a ten proces, který existuje, už je splněný, jak ty data vlastně bezpečně předat a jak zajistit, že ten uživatel je opravdu ten uživatel, za kterého se vydává. A případně tam mít třeba dvoufaktorové ověření, aby když někde nechá otevřený počítač, je tam přihlášený, aby i tak ještě musel mít třeba ten mobilní telefon na potvrzení, aby někdo nemohl sednout a ty data ukrást. Takže spíš se snažíme, my se snažíme dělat tu technickou část a právě v rámci těch projektů, kde jsme zapojeni, necháme ty odborníky, aby dělali zase tu část toho schválení a toho komu a na základě čeho se ty data vydají.